Tak čau lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Parkour mapa pro Filmlara a Minecraft Ostravsky. Nevím, jiný jméno jsem zatím neviděl, takže uvidíme, třeba tady něco bude, tady jsou nějaký tlačítka, že to ještě tak potom pomačkáme a... je to zase mapa stažená z Ulošto, takže uvidíme, jak dlouho to bude, má to něco kolem 10 mega a asi můžeme jít na to, ne? No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli 20. září, 3 hodiny odpoledne a před chvilkou jsme dotočili tu informačku o novým Skyblocku. Takže je minihry. Tlačítko, které tam nic nemá, tak zatím ho budeme stískat. Tak jo, co je tady to? Takže, aha, počkej, takže to je možná po pořadě, tak zkusíme tady to. Aha, takže počkej, jak já to přečíst, takže mapa je od Martiman CZE, neboli ode mě. A jen tak hry. Více jsem stavěl já, Martiman CZE. 12 parkourů, co je na mapě, zbytek Shadow Zek. Prosím ti podle vln, od bílé do černé, až to přeskáčeš, tak tam máš tlačítko na teleport k monumentu. Napřed znič písek a pak zmáčkni tlačítko, teleportuje tě to do monumentu. Takže to fakt je. Stiskni kvůli pravidlům. Takže není bloky, hraj na míru milovnou. Nečítuj, nehackuj, mapa je hlavně vytvořena pro Filmlara a Minecraft Ostravsky, dobře. Já nevím, tak je peaceful, zkusíš tak nastavit, když to, jo? Úkol mapy. Úkol mapy je sebrat všechny vlny a doplnit je do monumentu. Takže, nevím, je potřeba spát? Tak máme spawn point. OK, tak se to tady tak nastav. No, uspíšem. Taky. Tak máme sniper do bílé, ne? Počkej. Prosím ti podle vln, od bílé do černé, takže počkej, tady je bílá vlna, jo. Tady je oranžová vlna, takže tady jsou nějaký, co to je. Monumenty, monumenty. Dej sem tlačítko z z jaké? Z červené vlny, takže taky dát budeš mi nějakou červenou vlnu, tak tlačítko tam se bude, jo? Tak to je asi podle to. Co to je? O, parkour. Čekej na mě, prosím. Mě ničit bok, je to je, znič písek. Tak asi všechno třeba kromě písku. Třeba jsem mu do toho command bloku nevyšel, počkej, kam skočit teďka, jo, co? Tak a to je nějaké tlačítko, které keď stlačím, tak mu to dá do toho monumentu. A položím bílou. Tak už mám bílou volnu. Máš ji? No, já jsem to přeskakal. Jo, ale ty máš tady tu volnu? Jo, tam je. Tam je. Počkej. Jdeme po pořadě, ne? Takže šedá. Nebo jakou? Kam jsi to položil? No tu. No dobré, ale co, je to, ale to potom tady to. Kam poslat, kudy máme jít teďka? Asi sem? Oranžová vlna? Fialová, světlo, šedá. Magenta tu je. Tak tu je oranžová, tak jdeme do oranžové. Počkej, kde jsi? Já jsem už tam. Tak asi jo. Sice jsem měl i žlutá najprv, tak to já si myslím, že jedno. Popty. Jo, včera hrali s Kopřivou na Game Team Parkour. Ty jo, taky těžké mapy. Jo, já jsem my jsme tam teďka jednou s Kopřivou hráli taky. Jenom dojdou ty mapy, no, tak můžeme jít tam, tam jich je dost. No, já si myslím, že ty mapy nedojdou. Nic je dělat, kolik jich máme ještě v zásobě. No tak ale víš. Banner, se skočím, já se zatím postavím se vyspat. Ať je no. Den. Tak ještě tak prostě dělej den, nebo něco. Už jsem dal. Ty vole. Já prostě neskočím na ten druhý plot. Taky nech mě taky prostě nějakou vlnu. Zase to, skoč rovno na bok. Na bok? A který? Na tam ten dole. Jo. Dejde. Tak se tady nervuju s nějakým blbým potem. A rovno tam ten. Počkej. Tak ty teďka, sem na ten sled nebo kam? No. Dobrý, ani jsem se nemusel rozbíhat. Dobrý, tady si dáme spam point, čekej. No víš, že jsem si mohl tě zdať. Někdo nám psal, ať někdy zkusíme nějakou mapu bez cheatu. Je hele. A my cheaty nemáme. Oranžová vlna. Já jsem ti unechal, jsem skočil dole. Já jsem se zabil, nevím proč, a mi teraz nejde respawn. Je to možná malinko seklý. Já vidím, že máme oba dva plný. No, že já si... No, nejde mi respawn, protože si spadne server. No tak dobré. Spadnul server, to je blbo. Ne,
No tak daj tu oranžovú. OK, kam to mám plácnúť, chcel sa. Orandová. Jo, ale vlastne musím to asi pochopil, jak to funguje. My vždycky a podľa toho, co máme ako nasledujúci, tak musíme ísť. A ty už seš tu. Orandová, takže teraz je ma... Mangetová, to je tady. Magnetová. Oh, pomelou, ne? A. Shit. Zekir, nečituj. Kurňa, shit. Čo, je, shit? Podívej, kde jsem. Spam point. A ja? No, ty jsi skočil do obrazu. Hej, skočil jsem tomu stalo. Je. Jo, objevil jsi mi před obrazem. Je to sem, já tu jsem. No, za, mě ten respawn nefunguje. To je na hovno, to je jedna osmička. Teď vím, že jsi tady. No, tak já nie. Lebo jedna osmička. Na bože, ja som proste dole. No jasne, ešte buchaj do mňa. Ja som ti ukázal, že to funguje, sakra. Už asi nedávam ani kill, lebo to sa nedá. To no ako, jak to mám ďať? Když tak, omítko spawn nefunguje. Tak... Proste to buguje, to jedna osmička. Bohužiaľ, že víš co, díky tomu, že máme server na jedna osmičku, ak sa nie celýka môže vlastne hrát map. Dalších. No, že mě to buguje. Kde jsi? Jak jsi tam? No, tak já ten kill nedávám. Proč ne? No, bo kým já to spálně, no tak to skoro tam aj doskáčem. No, zase jsem to přeskočil, no boha jeho. No, respawn. Raz, dva, tri, čtyři. 5, no 5 krát musím stočiť spawn, ešte som tu dole. No ja taky, ale. No tak, počkaj, teďka to je nejaký... 10 sekúnd počkať. Teďka to nejak dlho trvalo. No konečne. Tak skáky. No... Nemôžem tam položiť nejaký blok. Lebo mi ten... Tak tam keď nepolož ten písek, nebo... Kde tak... Kde si byl písek. Lebo kým mňa to tam proste spálne, no tak to... Choď, lebo ja to nevidím. Jo, počkej. Ja držím shift z toho, ale tak zhediem. Asi tak. Tak mi tam skočilo. Asi tak, počkej, mi sa tady kamarinko seká. Ja mám... Tak ja držím shift, ja to preskočím. Mi sa to seká. Mi sa to získa v duchu kousne. Ja mám 60 FPS. No, nejaká 15. Teraz mám napríklad ja. 15 som mal. Nie. No gudno. Tu si dám spawn point. Počkaj, ja si malinko snížim tu distance. Skúsme zase 5. Kill. Kaž, 25, 15, zase 30. Musíme to. Ne, my som proste ve vzduchu vždycky kousnejšie a tým. Jdeme to nechce spawnovať. Jej. No konečne, poď spam point aj na tej mríži. Teraz mi to ešte buguje kameru. No jasne, zase nie. Ja proste sa spaním na ten bok a ja sa z neho prepadnem. Teraz sa vidím na zemi a teraz som až hore. A teraz mi to ešte buguje kameru. Yes, jedna os... No... Yes, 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 yes. Tu zrobíš srandu. Dobrý, zeky ja som preskákal mríže. Praskaj mi. Díky. Si oddej. Ja som proste dole teraz. Ať uvidím nahoře na mříži. No lebo to proste tá jedna osmička je zabugovaná. To háje. To je strašne. No to si robíš už srandu. Hej, sú moje game no. Mode 1. Tu ten piesok. Počkaj. A tu. Tu. Si robím schodíky až hore. Nie tak, tak. Je, díky. Nie. Je dobré, ale... Díky, kámo. To je môj kamarát. Aha. Kill. Tak. Ja som aj pri sebe nechám stack sendu. Čekaj, mi sa teďka. Ja mám chvíľku šest a pak mi ho spadne proste na 15. Ja neviem proč. Dobre, toto si trošku zľahčíme. Přesne. Nie. Teď mi taky napadlo, že to vlastne půjde. Vidíš, to je dobrý nápad, takovýhle naše vlastní checkpointy. Kill.
Jako mě to nebuguje, čili já to klidně budu používat, ale... No. Sakra, nesakej se, prosím. Hej, já prostě nevím, proč mi to aktivně skáče, říkám 50 za chvilku to spadne na, na 20. Ani ne. Yes. Tam si rovnou skočil? Tady odsaď. No. A jo, fakt jo. Nevidím. One point. Hazard. Kakej. Jej, prostě... No, ale se ještě pro všechno... Ne, nedělám se skrýt naštěstí. 40 a sleduju, jak to za chvilku spadne. No, už to spadlo. Jo, ale prostě já to skočím i s 15 FPS, kam má dobře, já. Tak. Tak, mám magenta. Fakt, čekej, čekej, kde to bylo? Točítko. Aha, a mám pes. Já k monumentu, tohle se nedá, počkej. No, ty vole, prostě. No, dobrý, pojď. No však jo, teďka jsem skočil do mám 50, proč by ne? Tak. Hej to tam. Magenta a teda světlo modrá, tak tu by to mohlo být někde. Světlo je šedé, tady je světlo modrá, port. Dia. Podíme. A nad tebou je ta vlna. Počkaj. A nerozbiješ to, těsně. Jak se to zajistit. Nečítuj. To já nepadl. Hej! Hej, tak teď, no a to tam musel zareagovat pěkně dlouho, protože já jsem tě prostě ještě byl aspoň, ne. Jaký, proč jsem čekej. Čo? Já jsem ještě v té magnety. Čekej, jaká to byla světlo modrá? No. Port, tam je to, jaká nechce port, no. Hej, proč si najít na osmičku, mohl být pořád ten puky, mohl to být jako v pohodě. Ne, prostě oni museli dát na osmičku ten bukit zrušit. Jest, jeden zatím, jak jsem to dal. Řekni, prosím tě, port, dnešně tady to bude hodně dlouho trvat. Čo? Jestli mě prosím tě, port, dnešku k sobě. Ale proč? Prosím, já mám dvě ale... FPSka. To je možný. No, je, díky. Díky, díky, díky. Ne, já jsem tě neportoval. Ne? Ne. Aha, tak to asi byl ten command box. Kde jsem? Kdy prostě čekej. Hej, já prostě nevím, co to dneska je. Prostě teďka mám, no, 19, 20, 23, 32, 35. Hej, kurňa, my jsme se ten parkour dneska tak hezky zahrál, že prostě tady to nejde. Hej, ty cheater. Ano. Dobré speciale. Potom třeba na konci, jestli se to malinko spraví, ty FPS, chápeš, já tady s tím neskočím. White bull, tvačítko. Hej, já nechápu, proč dneska nemohl točit prostě. To by tvůj pohled jako hlavní, protože já mám teďka 8 FPS, takže. No tak no, potom by se tady mě logoval, bo já mám teraz 50, teraz mám 20. Čo je další žlutá? Já to zkusím proskákat, čekej, taky. Prostě čekej teďka u monumentu, jo? Tak, já jsem při žlutý. Hej, já prostě dám spam point, bylo dlouho trvá, než to, ještě to ten spam point napíše. Teraz je lag. Je no. Já prostě jsem napsal spam point a mě to nenapsal. Mě to. A já to za ten lag, než to odezní pro... No dobrý, proskákal jsem to pojď pačítko. A nechce mi to portnout. Tak jo, lidi, jsme zpátky, vypadá to, že lagy se mi povedl vyřešit, mám zase krásných 60 FPS a extra stabilních, takže bylo to tím, že jsem mi tady z počítači spustil antivirový program. Takže žlutá. Žlutá? Takže už tady máme, koukejte, 4 vlny. Žlutá, jo? Ty vole, goldy, pěkný. Počkej, něco, a mě ku podivu příkaz, že nezůstali. To bylo? Měl sněžně. Tak jo, čiho, já zase obnovuju stopky. Ne, já se spadnu, počkej, takže musím teďka od začátku, že nemám spawn point. Spawn point si vyzkouš, a vyzkoušám teda se mé zabíjet a tak. Pro mě už to teďka pojede v pohodě, já věřím, že to bylo díky tomu programu. No a já doufám, tak spawn point. Už ti to funguje normálně? No, tak ještě jsem se nemusel zabíjat a doufám, že ani nebudem muset. Počkej, že já to zkusím schválně, jo? Aha, dal jsem to a Ibera. Já jsem spadl, mám, jo, chceš ty zabrat? Mám ti ju tu nechat. Tak mě tam ještě prostě necháš, ne, já jsem spadl, ty vole, mě to buglo. Tak já ti ju tu nechám, no bohož, na brambohož. Hej, mě to spadlo, mě to portuje dolů. Aha, to je ten monument pod námi. Ty vole. Chceš to? Piesok? Či čo? Ne, to je dobrý, díky.
Já vím, že mi to tady totiž ten ekran, ten blok na znovu, mě to bugovalo. Si tam ten, abo ne, piesok si nechám. Aha, tam je nějaký moss stone. Spawn point. Tak tady to mapa má, kolik, že to bylo 25 místností? Ne. Nebo to Pak se tam... spletu s něčím jiným? 12 sa mi zdá. 12? Nie, viac, lebo... 12 miestností stával jeden. A ostatné potom. Tak všetky farby v Minecraftu je 16 ich? Já nevím. As. Tak si potom spočítáme na monumentu. Kolik No. volen. Ne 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 Zekir, prosím, já už jsem byl na žebříku. Chceš vlnu? Či sen? Hodíš nejíš, tak prosím tě dolů. No počkej, ne, potneš ne. A A nebo... Díky za písek. jedno stalo tam hore. To je jedno. Dobrý, stačí, mám Počkej, 21. ketma Dobrý, stačí. ječko. Meno Gil, Mega Zekir, 12, 64. Co? To dobré. Já si skočím tady na ten blok, pojď hop. Game mode 1, jestli to trošku nastakujem. Díky za tu vlnu. Jestli chceš, já ti můžu vrátit těch 12, máš ještě tak v čistě, jo? Hej, nechcem. Tak si jdeš Tak tak si ven. Mačkej. Já mačkám taky. A vypadá to, že už to je v pohodě, už mám přijel 50. Žlutá vlna. takže Tady počkej, 2, že 3, kolik tam je? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Světlo A zelená ďalšia. teďka. Světlo zelená. Tady je tma, tady je světlo zelená. Tady. Roh. Jo? Tu máš teďka ten mosty. Mostom. No. Ty tady to bude hodně blbý. Tady nejsou vidět ty blbosti, takový plotky. Tak pod pump point. A dobre, tam to až nejde skočiť. Ako som zistil. Ty tu máš taky blok a půl vlastně. No. Tady ty. Plotky. Pojď, ty jo, já myslel, že tam je zeď a dobrý, ještě jsem to zachránil. Pojď, pump point. Hej, teďka mi to jde, jak mám hezky těch 65 FPS. Hej, já jsem to přeskočil, ten plot. To... Ja. No choď. Já jsem si tam poprvé ani toho potu vůbec totiž nevšiml. Ani Já jsem ja. si ho všiml, až když jsem nad ním letěl. Nie, ty vole, som skoro spadol. Tady si dám spam point, tady už si nevěřím. Ne, No. prosím, nezačni zase alkovat, dobré. Písek. Nie! Ja som cez teba tam nevidel. Zelená. Mám zelenou vlnu. Ty vole, ja, že... Nie, ja musím byť pred tebou. Co tam je napsaný? Počkej, nějaká cedulka, já nepřečtu. Znič písek. OK, tlačítko. Se to zjedná ružová. Tak kde? Takže žužova. To bude, tu Tady. je. Oh, oh. To trošku mi to připojá můj styl do pro nekonečný série tady to. Taky, smrka bříza. To, what? To čo bolo? Mě to taky nějak bylo teďka. Zase to byl jest ten rebrík. A jo. Vidíte ho lidi, jak to všechno pochcává? No tak som to Dej si skúsil. spam point, radši než spadne zase. Budem hulákať. Budem polákovať. Ne. Jo. Kde jsem? Vlastně je to bungalow. Ne, ty vodě, já prostě vždycky, mě to vždycky bugne dolů, já jakmile napíšu lomeno kill, tak se jenom objevím nahoře. Gówno. Dáme kio. Zabilo ma to. Aha, nemám piesok už. Nie, môj piesoček. A To když tak počkej. pojď skočit? Počkej, ja nastavím game. Rule. A to ti ostávajú potom veci. A ja. Počkaj. Dopísalo to? Ja Já to to zatím v nevidel. chatu nevidím. Alebo je lak. Ale No ty proč? věci normálně sebral, já tady normálně skáču. Aha, tak mi to nenecháva veci. Či, what? To, teraz čo to jest? To je také cheaty tu na mňa. Nevím. Ja to kill nebudem používať, ja to serum, lebo to sa nedá s tým proste. Teraz som dole, je lag. Yes, jedna osmička, best. No, teraz ma to zabije. Tak doufám, že třeba v jedné devíce už to potom bylo opravený. Mám růžovou vlnu. Ty si tak proskákat třeba jenom. Aha, to se neudělá moc dobře. Co to je? To Nič písek zase. Když jde mi spadl zase kápel knižky. Je to rytí až. Tak si zmáčkej tlačítko. Tak. Růžová ďalšie je šedá. Já položím růžovou. Tak. O, šedá. Šedá. Je šedá.
napravo. V pravý straně? No. Fialová, světle modrá, světlo šedá teďka, jo? Nebo šedá? A to asi pojde skočit. Tož šedá. To co nepojde skočit. Obsidian, wow. Ty No, to co to... vypadá drsně, ty nedrblíky. Aha. Nepojde to na ten blok přímo? No pojde. Vidíš, prosím tě, já přijdu a už to mám. Ježiš, se mi to těž, Agně. Yes. Dobře jsem teďka skočil. Tak zhlavně počkám, jestli taky skočíš tady to. Dobře ty. A já jsem rád, že se mi povedlo zjistit, proč se to předtím tak lagovalo, ta hra. A já jsem ho skočil tam. Ne, já jsem teďka úplně někde v říti. Kde jsem? Kde jsem? Aha, ty vole, ne. Já už si nenechám žádnou volnou, všetko bude moje. Ale já jsem si taky nějaký sebral, že já jsem spokojený. Aspoň něco. Spawn point. Co Grey, tam bylo? Kde je to očítko? Kam teďka? Aha, jsem. Dobré, ty jo, jsem to dobře skočil Gorišovou otočku ze kid. To je šeda. Tak čekej na mě u monumentu, prosím, nebo čekej tam v té místnosti na začátku, neskákej dál. Dobré, o, sklo. Pojdeš prosím tě k sobě, nebo? Máš doufám Optifine. Mám? No, to zapíše. Máš už tak prosím sklo? No to ale sklo. Čo? Pojdeš mě prosím. Prečo? Prosím. Ale prečo? Protože já jsem spadnul. A co píše? Máš doufám Optifine. Jo, jsem... tady věřím, že by se to kurě alokovalo. Ty máš Optifine? No ne, to rytí, to je kvůli tomu sklu, aby si to dobře viděl. Jo. Ty vole, ty mi tam nechoď furt, oh, skáč. Hej! Ty vole, musíš mě furt víc do obrazu. Díky. Musíš mě furt víc do obrazu, ty vole. Hej, souboj ve skleněný aréně, nebo co? Dobrý, stačí, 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 pojď skákat, pojď skákat, Zekir. Prosím, prosím. Taky dám. Pojď skákat. Hejzel. Skákej už teda, ty vole. No, ale prostě dělej to, ty ho přeskočíš ten první. Takže za spawn point. Já tež. Guvěnko vidět. Ty vole, to není moc vidět to sklo teda. Čekaj, skočím to tamhle rovnou? Ne, jo, dobře, že jsem to skočil, ty vole. Tamhle z toho rohu až sem, Zekir. Z rohu až sem. Dobře, já. Co děláš? Co nechce dávat to kill. Košle. No hebo. Lama, lama, cheatuje, cheatuje, lama, cheatuje, ještě tam mám ten spam point. O, to zněl ani jako jsem to dal. Nevím. Ty vole, to se stalo dobře pugnul. Já se tě dělal tady furt v rohu a pak se neobjevil tam na druhé straně. Ne, já tam nedošáhnu, bo to je moc vysoko. Skočím to rovnou tamhle, ukaž. Spam point. Nět. Ne, já jsem to neskočil, ty vole. Ale ještě, že aspoň mě to nebuguje. Takže si představit, že jich tady po každý spadl měl stavit sloupy. Tak by tady nebylo nic jiného než jenom sloupy. Já to musím robit. No tak chci šama, že jo? Ne, tak mě ten kill nefunguje prostě, tak jako má. Počkej. A to mi to nefunguje. To mi nefunguje věci, prosím tě. No tak... na srdě. Ne, tak jo, White Grave. Čekej prosím. Čekám. Spawn point. Jak tě to aspoň v klidu proskáka? Když už mě dáš tak vyčoruješ tu vlnu, tak mě prosím aspoň nech proskáka. Ne, taky. Chceš? Ne. No. To prdele, to jsem nechcel. Jakož ti nevěřím. Ty jsi fakt kokot. Hej, ty vole, musíš tady furt prostě střílet jak debil. Jsi asi nějaký postižený, ne? O, to je, pozri tuto mapu, tuto, tam. Já tam nic nevidím, takže zatím tak čekej. Tam notebooky jsou. Tě trafím zvukom, pozri. A jo. Tak něč. Dobré, si dám tlačítko. Co tady zase dělají ty šutry, ty vole, jak to mám teďka skočit? Ty jsi fakt idiot, prostě musíš každou mapu ničit, ne? Ty prostě nemůžeš chvilku počkat, až ti to dá potom spawne. Ne, ty furt musíš něco ničit, ty vole.
Co je? Buď to toto rozbije, nebo tady vyleje vodu, nebo tady dá nějaký šuty pojebaný. Jo, ale prostě tady to. Jako teďka cyan. A tady. Spawn. Kde jsi? A. Máčknul jsem to po tobě a dal jsem to. Byl jsem tady dřív, byl jsem tady dřív. No co? Skákej. IT? Je. Tak proč jsem skákal, kuň, já jsem stál ve výhledu. Hej! Gówno. Stačí ty. Pako. Gówno. Hej, ty vole, tady to je fakt člověk, tady to. To je člověk. Dej! Gówno. To je člověk, dobrý, dobrý, stačí, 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 Jakir. Co Stačí. zomrieš? Co Ne. zomrieš? Ne, já mám furt plno. No však za to. Tak říkám, skákej. Tak ty... Vyhraj. Au. Digi, ale co tě dějí to? Ne, tak to Choď se potom preč. pojďme na záznam, jak si nehytnu. Díky. To je Tak mu. hajzo. To je hajzo. Hej. Hej, tak dobrý, dobrý, stačí, stačí. Stačí. Ty máš boost. Ty vole, ty Já jsi tak fakt debil. nevydal. No počkej. Nie, ja, daj! Doufám, že se mu to nepovedlo nastavit. Chyba tady ho. Jo, vážně, já to serveru láka, že ho to spamne dole. Čo? Co tady Tak preč. děláš? Je. Tak guvna. To je debil. Tak to vidíte lidi, prostě se kým neumí hrát. Prostě musí jenom furt čítovat. Jako Goro. Ticho tam nahoře. Je, on spadne, jsem ho něj musel hitovat. Tak si dáme spawn point, akože, ja to vôbec nepoužívam, to si dám z ruky preč. First spawn point. Tady to prostě taky asi posral, protože tady to nějak kouže. Co? Říkáš, že to asi nějak posral, protože to tady kouže. No. Ne, počkej, jsem to sekal. To nechci. Lidi nechcete, aby se nám to takhle sekalo jako mě. Au. Je to potom chytáte nervy, nervy a nervy. Tak bych si to mohl zlehčit. Je z něčím tento blok. Ty vole, to je hajzlo, lidi, vidíte ho? Ty Prostě on to ani neumí proskákat. On ty bloky, to že on nemůžeš postavit ty bloky až k té vlně. Však ja si dal spawn point všade a chápeš, že mi to nefunguje. Ale funguje. Jo, musíš chtít prostě, musíš to umět. Jako mě to funguje úplně v pohodě. To jenom zase Jeb. ty máš nějaký pomalý internet. Hej. Internet to byl Harrychovice, fakt. Hej, internetového goro. No, a to je zkoukal pak, kámo, jak je tady rychle. No, gówno. Je, co to nějak načítá dlouho. A, je let. Kyr. Nechaj ma. Je to sem, já tady se začíná. Jestli jsem zabral sklo, ak by som to mohol rýchlo ničiť. To je ale vůl. Počkej. Prostě tady se nedá sní se Zekirem hrá, protože on to prostě tady furt všechno ničí. Já nic neničím. Ne vůbec. On tady pokládá furt samý sloupy nějaký. Alebo... Pojebaný sloupy, fakt tady to. Spawn point. No vidíte ho prostě. On prostě Dobré. neumí hrát parkour. Já ti smažu opečko a veš mi po bokách, já ti dám. Kam lezeš? Tak pojď spam point, kdyby mě ten vůbec chodil. Ty co jsi robil? Jsi fakt kus blbce tady to. Jo. Díky. Gusto, To je prostě tady to do fakt. Ciao.
pad. Prečo to portu od teba, keď sa začal jazdiť. Get wrecked. Pošli tam radšej tú vlnu a dej pokoj. Co teďka? Použil si tam tú vlnu? Nie. Ty vole, tak jakou teďka máme dát? Je prostě tady to člověk. No počkej, ty vole. Já jsem to použil, ty debil. To je mi jedno. Prostě s tebou se nedá hrát, jako. Ty zase nevíš, co máš s loupama dělat, co? Dari ti. Dobře ti, tak. To je šítová, tak jo. Je to všetko tu. Sakra, já jsem to nestihl obejít. Já jsem si z ní tam zničil ten klej. Tak, hnědá. Hnědá, kde? Tady. No a mě to portlo. Aha, to jsou ten od bloky. Víte? Tu jsem, a zbavně tu jsem. Hej, musíš mě furt skákat do výhledu, ty jsi asi... Ty vole, ty... Aha. Jdem si hrát. Jaký jsi na to přišel, co? Jak jsem do těla buchl, tak jsem stlačil i druhé, je tlačí dvo. A tak proč to mačkáš? Lebo! Lebo jsi ze Kiryu. PvP skills! Bitch! Je to kladně vás kacu. Nevíš. Ale vím, vím. PvP skills! Skills! Co tam zase hraje? Co tam je? Co tam je v pozadí? Ajzo. Dobrý, dobrý, stačí, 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 stačí. Aha, to jde i levým, nemusíš jenom pravým, a to mačka. Ne, já jsem spadnul. Ale mám tam spawn point. Kde je ten kill tady? Ne, ty vole. Co? Nič. Jsi spadnul? Ty vole, proč nemůžu skočit? Vůbec, proč mám při sebe tři koje? Škyt. Ty vole, je to mám skákat. Pěš, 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 pěš. Hej, ty jsi asi fakt debil. Tady to nevybucháš. No a poč. Jeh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 
Padaj. Ty hajzo. Nechaj ma. Dobrý, To už chcem mať mier. Pojď, jdeme skákat už normálne. Zahaguješ teraz. Ty taky. Nie. Ty, robotický hlas. Ale, to sněl ty taky tenkrát v tom. Máš trikleje. Já nechci trikleje, co mě by mě byly trikleje. Ne, ty vole, proč já to prostě neskočím na ten jeden jebaný bok? Taky, čekej prosím tě zase v tom monumentu. Čekáš? To máme zelená. Hej, ty jsi něco zničil? Kde? Tu. U těch jukeboxů ještě. Ne. Prečo by som ničil s tou nový sklep? Ale já nevím, protože tady ničíš všechno? Čeká, pojď. Váte tom čangeru. Aha, už nie. Aha. Ne. A já to nemám. Aha. Ty vole. Však ti vole už prestaň. Skáš. Protože ja ťa stále búcham, hej? Jo. Ja vidím, že ty skáčeš a ja začínam taky skákať.
Ej, ale som debil, nie, že ja som ťa nevidel, že sa ku mne portol. Nie. Mám point. Teda, že mám skočiť, ty vole. No dobrý, no. Taký, prosím, čekaj. A na čo? Prosím, jestli. Tu. Taky, říkám, čekej. Proboha, musíš... Víš, tady to furt není čo, ty vole. Já se tady taky můžu stavět všude bloky, prostě. Ek, máme. Ale já si stavím okolo tomu, že mě jde ten kill. No tak seš... Tak jako já... Čo? Tak. Já nesnáším, že nějaká začnou určit sluchátka, ty, to je prostě to nejhorší. Hej, prostě já tam neskočím. Já Tak nevím je proč, ale Němec. tady to nějaký... Ne. Tady to je fakt na omdu. Já. O, červená. Oh, triple redstone. To, vamp. I go stone no. Yes. Aha. Triple dáva všetkého. Jo, tady to jde překvapivě dobře. Ne, ty vole, prostě mi se to buglo teďka. Já Aj jsem mne, mám já, to. já jsem se viděl To už na bloku čo? a pak jsem se najednou portnul na zem. Ja som nesískol sprint a mňa to úplne boostlo. Spawn point. Hej, musíš mě furt skákat ve výhledu prostě. Aha. Prdele. Kde som bol tu? Ne, tady jsi nebyl. Bol. Nebyl. Jsi fakt prostě Bol. debil. Ty jsi debil prostě. Musíš mě furt schazovat. Jako já nevím, co Aha. seš. No lajka tam Já díky tobě neskočím, fakt dík ty vole. Hej, ty jsi prostě fakt asi normální kus vole. Tady to prostě, hej ty jo. To je jak ta mapa Edward 14 tisíc prostě. Furt jenom. Máme. Já ti prostě smažu opečko a budeš mít hovno bloky. Já ti dám. Myslím, tak nevím, proč jsem ti ho jedenkrát dal. Ne, prostě. Rage quit. Tak Prostě to je máte. příkaz, který už znám. Cože? Tak nic, takže dáme třeba 42. Cože ne, tak jak to je to jde? A poznáš taky? Počkej, nějakých zosuradniciach. Minus 30, dajme tomu, a 75. A co? A? 2, 3, 7. Spawn point. A už to kill taky nebudu používat. What? Aha. Taky poznáš? Aha. Čo sa tu zjavilo? A buchneš do toho? A nebuchne to? Prečo? A pozri. Hop. A zase sa tu zjavilo. Aha. To je zombie TNT. Ja si ich takto tu môžem dávať do okola. Budem mať bloky. Kde som? Tady som byl. Jaký je to? Ty vole! Ty seš debil. A prečo sa to odbuchlo? Ty seš debil. A proč se to odbuchlo? No proč asi? Proč myslíš, že ty redstone lampy svítěj? Ty seš fakt vůl. Ty vole lidi, vidíte tohle. To je fakt člověk tady to. Ty... No, tak teďka jsi to totálně skurvil, fakt. Ne, mám weber. Aj button. To jsme mali doniesť. Máme redstone lampu. To je kokot. A já mám červenou vlnu. Ale ne, nevím, jak se teďka dostat zpátky. Ano. Počkej, já si mám Game Mode 1 a zkusíme to najít. Čo? Já už tu jsem. To je monument, co jsi udělal? Počkej, dej jsem to říčko červené vlny. Je, já už to vidím, počkej, já si to najdu. A tam je to je, ne? Ne, co to je? Ne, to není ono. Počkej, jde si. A, už letím, už letím, už letím. Červená vlna, pojď. Co jsi udělal? Tak já tam chci položit tu červenou vlnu. Aha, proč to do těba portlo?
Jo, to já nevím, ty vole, ty jsi fakt idiot, já už jsem tam byl. Ale já můžu letět do maty. No Ne, tak já prosím nevím. tě, ty už nic nemačkej, jo? Ty už nic nemačkej. Tak já jsem se chtěl portnout. No, ty jsi chtěl portnout, ale mě to portlo taky, viď? Červená vlna, OK. Co teďka černá? To už je vlastně poslední, ne? No. Odal jsem to. Ostatně se rozběhnout. No to bude. Takže kam jsem to skočil? Tady, tady jasně. Aha, já Ty to vole, to skáču. prostě nejde. Já to skáču v kreativě. A skočil jsem to. A nevím jak. Já bych taky Počkej. cheatoval. No tak, když to skočím ještě raz, se pokusím. Jo, já jsem to ale taky skočil, měl jsem survival a mám to natočen. A tady No si budu jasně. dávat spawn point po každým, protože... Já si budem ujetať hory. Ne? Taky nebuď svině. No tak na čo tam si stavať bloky? Prosím, prosím, kalhotky nosím. Nevím, Se jak na extra to. pomalý. Ano, toto tu. Jo, ale ještě když na tom držíš shift. No tak já se chcem dostat na kraj úplně, víš. Budu to jak skočíš. A ti ukážu kraj. To prdele. Aha, ty máš kreativní, ty hajzo. Víte lidi prostě jak cheatuje? Drž hubu. Hej, teďka jsi prostě byl ve výhodu, že jo. Já jsem tě viděl vždy na boku. No prostě musíš se vždycky portnout toho výhadu. Já ti řeknu, že se budeš moc portnout. Ty vole, ty jsi prostě... Já se neděším ani tam. No, skáč. What? Nebyl. Ne, sorry, teďka to bylo neumyslný. Jasně. No ale fakt, já jsem chtěl teďka kill. Yes. Ty jsi to skočil? No. Já tě vidím furt tady na boku, kde jsi? Já jsem úplně daleko. Já jsem... Jsi tak kecáš. Já je to... Ty vole! Už prestaň. Jsi tam ban. Já jsem teďka nic neudělal. Vát, proč mě to vrátilo? Kde jsem byl tu? Já jsem teďka nic neudělal, Zeky, takže říkala mi to svalit nemůžeš. Kicker byl operátor. No ale když se, já když se tady pojám do chatu, tak fakt ne. Tady je tak. Kick Mega Zekir, From Game, a tady to nemám. Tady, počkej, já ti to schválně vyskrinuju a uvidíš, že to tam nemám. Ty vole, pak to ti to čo? Schválně, pak ti ten screen schválně pošlu. Já to vždy vrací, já. Už. Ale. Ne, tam je to moje sklo. Já teď jsem to skočil, ty vole, zase na blbý potek. Ne, prostě. No, mám to. Buďte spektátora. Je, jasně, máš to. Mám? OK. A hlavně, že musíš říct až tak na okolo. Vážně? O tom nic nebylo psaný. Aha, jsi zrobili. Kde jsem? Mám to já. Hej, ale jako já mám natočený, že jsem to měl prostě. Hej. Ale víš co, podívej. Tohle, kde to je? To je až tady. Ty už se sportnul? No. A já tež. A už jsme to zvládli, výborně, co je tady to točítko? Koušel jsi to mačkat? Ne. Monument. To je dva. Děkuji za dohrání mapy, doufám, jestli si ji užil. Další mapa. Rovná se 5 lajků na úložtu a ještě jednou děkuji za dohrání mapy. Takže lidi, vidíte to? Dohráli jsme tuto mapu. Již teda Zekir mrtě čítoval. No a nesnad. Tam ty TNTčka, viď? Potom tady několik kráboky. Vždycky mi jsme proskákali opravdu vše. Ty jsi debil. To je prostě fakt to koko. Já si bol. Zděl před sebou. Jo, jasně. Až na to, že já jsem už byl zase upostelý, viď? Já nevím, aha, já už jsem byl upostelý skoro. Spadnu tam do toho obsidiánu. Já jsem tě viděl tu před sebou. No, já jsem tady byl už, já jsem byl tady tím obsidiánem už dávno.
Mlátil jsem k postelím. A říkal jdím nějakého černýho. Negr! Počkej, já se screenu. Grant. Čekej, stůj. Dobře. Screen mám. Ještě proč to takhle. Negr, tak jde negr. Počkej, já si tu mapu vyscreenu a budu to mít jako miniaturu, tu mapu. Takhle, F2. Ne, to není F2, to není F2. Tak to můžeme ukončit. Počkej. Ježiš, já se vidím taky nějaký černý. Ale fakt? Tak jedu, co tam zase zkoušíš? Nic zaogovat server. To je ale vůl. Pěkné. To je to ale vůl. Teraz to je krásný parkour. Pozri. Přijde žejba. No? A já jsem skočil taky. A jaký parkour, že 300. 360, ne 300. Potom tu, teraz tu, dole, tak. Teraz jo, tu pobírá. Tady jsou ty tvoje sloupy, který si tady stavěl všude, jak idiot. Počkej, tady jsme, tak. Jo, tady jsme vlastně byli na tom kraji, tady jsem se já prokopal. Bohužel jsem to nestihnul, protože ten hajzo byl, měl bez tak remote jedná a doletěl jsem tam. No, páže, nepromáže. Proto budu. Tak to ukončíme, Zekir. Kde jsi? No, tady. Tyhle, teď prostě jde nějakýho černýho, počkej, ti potom schválně pustím přes dílko čas videa. Pojď tu. A už tě vidím, už se zase vidíme normálně, tak jo. No jo. Taky lidi, jak mi to napravdu ještě ukončíme, někdo nás zaschytí, a mi s námi video, nebo pokud tam zapomeňte ohodnotit, jo. My si možná u toho nasmějete, já jsem občas chytal fakt nervy, protože se Zekirem se to nedá fakt hrát, tady to. Všude stavět nějaký pojebaný sloupy, viď? Tak je by, že ten kilo funguje, no tak. No čak on funguje. Nefunguje, ne. Funguje. Funguje. Ne. A řekl jsem, funguje. Ne. Jo? Funguje prostě. Ne. Zeky neser. Funguje. Funguje iba imigrantům. Jsiš. Takže Goro je však počkej, vy ty imigranty v tom Maďarsku máte blíž než my, takže se spíš může smát na tobě. No a co? Hihihi. Tak jo, a my se s vámi tady dnešek kloučíme a zase někdy, ahoj. Díky, řekni čau. Čau. To je člověk.